Čaute, moje meno je Noel. Vítam vás pri dnešnom novom videjku. Pozrieme si dneska spolu moje video, teda nie moje video od Enterprise Esports, ktoré som bol natáčať pred pár týždňami. Teraz vyšlo, takže si ideme spoločne pozrieť, ja si to nebudem obkecavať. Poďme na to. Normálne mám stresy z toho videa, viac jak z tých streamov. Proste to bola taká once in a lifetime opportunity. Dobre, či ideme na to. Chcete Fortnite edici? Jelikož Unreal Rank ve Fonku má každý pepík, hvězdná porota bude hádat toho, kdo z Fonka nejvíc vykešoval. Pokud si neviděl předchozí díly, běž to Toto bude fakt bolesť. Toto bude... Dobre, okamžitě napravit. Nezapomeň dát like a odběr, ať ti žádný další díl neunikne. Teď už si pojďme představit dnešní porotu a speciálního hosta. Máme tu prvého účastníka poroty. Čaute, ja som Nesta, neprostredná Vesta, streamujem na Kiku a v Agrelu som kape, som bol 7. Vamos. Díky za nahrávku. Čau, ja som Spike, v Agrelu z kape som byl prvý a teďka převážně streamuju GTAčko, RPčko na nejlepším českém serveru Genka. Čaute, ja som Dominik, streamer, content creator. Pozrite, jak to bije tu najba. Či ja tam mám webku. to by jak tam chilluje. Ne, to by je frajer. Teda možno. Teda je frajer? Uvidíme ďalej vo videu. Komediant, zabavač a dneska tu vás budem baviť, lebo v Fortnite som slabý. Čau, já jsem Toby, bývalý profihráč za Enterprise. V Fortniteu jsem vydělal přes $6 000 a dneska... $6 000? Není zlý peniaz. Není zlý peniaz. Nám budeš pomáhat. Vám budu pomáhat. Čau, já jsem Vašek, taky bývalý hráč Enterprise a jsem teďko Valorant a Fortnite Ballistic hráč a budeme tady Kámo. hádat, kdo vydělal víc peněz. Co je to vtipnýho, kámo? Fortnite Ballistic, no. Dobrý. Okay. Koľky si bol v Agrelu z kape? Potom ti poviem. Tohle video ti přináší Nutre. Čec, tieto veci nám dali. Ja som mal aj proteíny od nich. A aj tieto vodičky sme tam dostali. Najlepšia vec. Fakt, že najlepšia vec. Ako... Not sponsored môj stream, ani moje video. Ale vravím vám, že toto bolo za mňa topová voda. Toto je topový proste drink. A mám ešte stále jeden, myslím, odložený. A jejich nový produkty Game Changer. Každé kolo má porota za úkol vyřadit jednoho z hráčů. Soutěžící budou plnit připravené výzvy, které mohou porotě pomoci s rozhodováním. Hráči budou mít počas videa zakrytý obličej, aby je náhodou porota nepoznala. Dost keců, začínáme. Opa! Čo? Jaký pekný mladenec. Šuhaj tu na bratislavský. Ahojte, moje meno je Noel a Fortnite hrám už cez 5 rokov. Čau, já jsem Tomáš a Fortnite hraju od Season 1. Čaute, já jsem Dominik a Fortnite hraju 4 roky. Ahoj, já jsem Vojta a Fortnite hraju úplně od začátku. Čau, jsem Jirka, Fortnite hraju od chapter 1. Ahoj, já jsem Zdenda a Fortnite hraju od 4 roky. Adam, prestaň. Máme inak tú istú mikinu teraz na sebe. Tu čiernu, najlepšia mikina, bracho, najlepšia. Hrajete nějaký jiný hry okrem Fortniteu? Medzi Battle Royale hry som hrával Apex, možno medzi Dominik iba jak pokýval hlavou, kamože. 5v5 hry, Valorant a ešte Counter-Strike Global Offensive. Hrál jsem chvilku CODčka a... Za to som povedal Global Offensive chat, lebo CS2 som zapol párkrát a také nervy som mal pri tom, že som to odinštaloval. Takže za to som povedal Global Offensive. Lebo to som hrával pravidelne a často. PUBG a co se týče 5v5, tak jsem zkoušel CSko a Valorant. Já kromě Fortniteu FIFU, to je asi tak všechno. Teďka aktuálně jenom Fortnite, ale dřív jsem hrál hodně Valorant. Tak bude to PUBG, CSko, Valorant a to bude asi všechno. To hodně PUBG. Hodně Valo, kámo. Tak já jsem hodně hrál LoLko, Valorant a CSko, ale taky na Fortnite. Môžem sa pýtať Noela, že čo si chytol v Apexe za rank? To je veľmi Nie, už to začína. Takúto otázku mi položiť, ja som nikdy nebol na kompetitívne game mody.
ja som nikdy nebol na kompetitívne game mody v hrách, že aj Valorant som hral iba unrated proste dlho. A Apex som tiež hral unrated proste, ja som nehral kompety, chápete? Že ja som nevedel čo, ja ani neviem, aké sú tam ranky v tej hre, kamo. Ale mňa Apex ma baví. Apex ma baví, len že som nikdy nehral proste na ranky. Dobrá otázka, nepamätám si, lebo to bolo počas Chapter 1, čo bolo veľmi dávno, pred 5 rokmi. Chapter 1 neboli ranky ešte hlavne. No, takže to už si nepamätám. Potom si už nehral, hej? A potom som switchol na Fortnite full time. OK. A to ti bylo kolik, se můžu zeptat? To si nespomeniem. 2019. No 17. 17 si switchol na Fortnite? Nie, 2019 som switchol. Ťa zabije za Ako, malý rešpekt, to ešte, že sme tam došli my, tak nás videli v tých maskách. Aj Spike, aj Vašek, všetci sa toho báli. No, kolik máš teďko, jestli můžu zeptat? Teraz mám 17. OK, aha. A vypadáš, kamo, že máš 20 klidně, já se omlouvám, kamo. A když jsme u toho věku, klidně projedeme asi všechny, nebo? Tak mě je 18. Mě je 20. Mě 17. 17. 16. Já jsem dvakrát starší jak Zdenda. A sa to rovná napríklad, že dokopy všetky. OK. A ty kilo. Tak. Co děláte mimo Fonko teďka, když nehrajete, tak co děláte? Tak tým, že študujem... Toto bol strašný stres na mňa, ale extrémny. A to by si povedali, že nemôže mať stres, však hen streamuje, aký pekný šuhaj, viete. Kamaráde, všetkým sa tam potili ruky, ten mikrofón, čo držím, taký spotený mi ho podali, že z neho tieklo proste. To bolo v piči, brácho. Extrém. Strednú elektrotechniku, kde sa venujem práve nejakým multimediám, takže nemám až to tak veľa. Tak väčšinou prídem domov, tým, že... Inak, chat, mohli sme, ja už to nebudem stopínať, ale mohli sme klamať. Tu išlo aj o to, aby sme klamali proste a oklamali ich, že máme tie najväčšie earnings. Zistíte, kto to bol? Videli ste mňa hrať, takže neviem, môžete usúdiť asi... Oh my god! Môžem začať. 1 minút? Info k streamu. Dobre, rozsekal na katanou proste! Čau! Šink! Nebaví ma to, kámo. Čavo proste na mňa nabehne a toto urobí. Je to na vlastnom uvažení, či ja som ten s najväčšími earnings? Ale však pozrajme ďalej. Nemám frajerku, tak sa iba hrám do večera. Nakoľko mám ešte školu, tak to spanie je také obmedzené, okolo tej polnoci chodím spať, nech mám aspoň tých 6 hodín. Aspoň 6 hodín? Tak já mimo Fonko tak většinou chodím ven, a nebo se jedu někam projet autem. Môžem sa ešte opýtať, frajerka? Nemám. Já místo Fortniteu jsem s přítelkyní nebo práce. A co děláš za práci ještě, promiň? Zedníka. Zedníka? OK, to cením. Ale místo Fortniteu škola, brigádka. A priateľka? Ne. Tak já tam napadně, škola, brigádka a jelikož je teďka zima, tak moc ven nejde chodit, takže tak. Priateľka? Ne. Tak já hlavně strávím čas s přítelkyní a potom nějaká ta škola a občas něco střihnu jako nějakou hru. Občas. Tak za mě jako nejvíc Dominik, protože jsi kamo nejstarší z nich. Mě by zajímalo, co pro tebe znamená gaming v životě. Teďkom už moc ne. Aha, mi to Tak ja to tu pozerám v 720p, kamo. GG. Nejstarší z nich. Mě by zajímalo, co pro tebe znamená gaming v životě. Teďkom už moc ne. Aha. Ale pár roků zpátky, třeba 2, 3, to bylo zásadné. Bol si v Prime, hej? Byl jsem v Primeu. Dá sa povedať, živil tým? No, dalo se říct. Zdendo, to bude jako 16. Kdy byl Chapter 1, jako úplně od začátku samotného. To je, myslím, 6 let zpátky nějak a... Od 10 si hrál kamo. No, je to tak, s bratrem ještě, když mu bylo asi 7, tak jsme to viděli někde na YouTube, jak jsme to střihli hnedka. Mastíš doteď? Jo, chytlo mě to docela dost. Či poznáš někoho z chalanů odtiaľto? Vůbec, nikdy jsem nikoho z nich neviděl. Zatlkajú dobré, ale? Jirko, byl jsi někdy v součástí našich Enterprise guest videí, nebo ne? Určitě ne. To je podobný typek, ty vole. A koho ti připomíná? Ne, jednou už tady byl nějaký takovýhle typek, který je podobný hlas a vypadá podobně takhle. Že jo, to by ho ti připomíná možná. Mě zajímá, co si myslíš? Toto som sa strašne držal. Ako, jasné, že by som im to nepovedal. Ale čo tam dali tú fotku, tak Toby, on sa volá Toby, už bol vo Valorant videu. Takže on tam už raz bol. Chat, toto je extrémne video.
Bývalý profesionál náš tobě tady. Mě by zajímal, kdo byl nejlepší hráč z Enterprise. Fu, to nevím. To nevím. To nevadí. Klidně dej dál mikrofon. Řekl bych Miniho, ale nevím, jestli hrál předtím za Enterprise, ale Mini 100%. No pro mě to byl Vraxík. Tak záleží, jestli bereme Fortnite sekci, ale bych řekl Benji Fish, i když hrál Valorant, tak za mě nejlepší. Finta na druhou. Tak to je jasný. Jo. Pokud bereme Fortnite, tak bych vzal Miniho, Tobyho a Tobyho bývalý duo. Jen to teďko mluví tak chamo. Nechci kecat, ale myslím si, že hrál Huty ještě za Enterprise, tak teďka podle mě Huty. Tak, máme tu koniec prvého kola s tým, že nemáme moc informácií a na základe toho sa budeme nejak rozhodovať, koho vylúčime. Môžeme začať od Nestu. No, tak ja vyraďujem, za mňa je to Dominik. Podľa mňa bol si isto v Prime, dobrý, ale nestihol si toľko získať ako ostatní. A už teraz, keď sa tomu nevenuješ, tak už za mňa už to není passion. Tak za mě to bude... Jsi niečo vedel? Vedel som, Adam. Uvidíš, vedel som. Nie veľa, ale dosť na to, aby som sa udržal chvíľu tam medzi ľuďmi. Ale tamto, kámo, ja som začal sledovať Enterprise, odkedy joinol Dominik. Tak to vám poviem potom neskôr. Noel, protože nevěděl ani jednoho hráče. Ja hovorím tiež Dominik. Príde mi to, že 4 roky by si musel akože vyhrať extrémne podľa mňa nejaké... To by už si na mňa zasadol, kamo, prvé kolo. To by, ak toto pozeráš... Pozor. Ale ne. Strašný frajer to by. Ale neviem. Ty si na základe jedného hráča si ma proste hneď zvolil. Crazy, man. Bombové turnaje, bomboklad, aby si to proste nejak prekonal týchto chalanov, čo môže byť kľudne, že teraz vyhodíme proste ESO. A ešte to tá náhradná hra za Fortnite FIFA je také, že... This is dochodok. Dochodková hra. Takže za mňa si v pohodě typek, ale musel som sa nejak rozhodnúť. Si v pohodě typek a věřím tomu, kam, že si něco vykešoval určitě, ale někdo určitě vykešoval tady víc, takže si myslím, že ti můžeme asi vybrat. Moje slovo sice nic nezmění, ale taky by se přiklonil k Dominikovi z prostého důvodu, protože ty říkal, že jsi hrál 4 roky a když o tom mluvíš, tak mluvíš o tom, jako, že to bylo extrémně dávno, což 4 roky jako tak dávno nejsou. Jak říká Vašek nebo i Dominik, tak bys musel vykešovat fakt jako bombu za tak krátkou dobu, abys tady překonal všechny ostatní, takže určuju tebe, i když by to nic nezměnilo. Tím pádem jako porota jsme se rozhodli pro Dominika, s kterým se bohužel teda... Děkujem. Sorry, kamo, popříkerkám. Čáves. Ten nejlepší hráč by měl mít skvělý reflexy. Pojďme si to otestovat pomocí tenisových míčků tak, jak to dělají profíci. OK. No, počkaj. Kámo, kdo říkal Noela? Kdo říkal Noela, chlapi? Kamarád, on je formula jazdec, ale Kámo. to není hráč. Tak červené svetla zhasli. A to čo mám za riť, čet? Alebo niečo a hen takúto riť mám. To čo je, čet? To čo je? Oh my days. Kámo. To není hráč. Tak červené svetla zhasli. Taková finta. Dobre, kámo. Dobre, ale... A to je podle mě první týpek, co pochytal jak... Jaj, mne sa vyhrnula mikina, to za to som tak nevyzeral. Ježičet. Si za sebou. To pri CSK-ri, keď boli, tak nikto nechytil nič. Chytal to skoro. OK. No. Ten double, kamo, to je strašně hal. To je těžké. No. No, to jsem já, kamo. On se klepe, nic se nedostředí. Já tady mám napsaný reflex test. Jo, nevadí. Hezky. Čaute, čet. Zdravím všetkých, čaute. Já to vidím, on flikl očima na nás předtím, než to padlo. Že ještě dal 200 tebe, víš? Tak faker se dole doprava kouká. Hraje 2 hry u toho. Já dotkl se, Anty. No, jo! Kdo postavil na kodrap mezi tím. Triple edit. Kam, to bylo mega rychlý, ale jestli vezmeš, jak on to chytá třeba v takovéhle vejstě. Počkej. On se to dělá těžší, no. Ale je to tam. Kto mal najviac, čet? Kto mal najviac? Len lopty sú šmiklavé. První otázku z tohle kola, klasická, jednoduchá, kolik máte hodin na funku? Tak teda od tej sezóny 8 doteraz je to cez 4000. Málo, kámo. Málo. Já mám něco málo přes 8,5 tisíce hodin. To je dost, to je dost. Já mám necelých 7 000 hodin. 5,5. Já mám nějak 5 000 hodin.
A kdo je pre vás, buď CZSK, ale možná i globálně, najviac overrated streamer Fortniteu? Alkan, podle mě. Co? Kámo, chudák David. A proč? Nevím, mně přišel někde až moc arrogantní na těch streamech, když jsem dřív na ně koukal, když jsem byl menší, tak od té doby jsem nějak jako zakvěl v té hlavě, že ho nemám rád. Mně přijde overrated docela ten Vrax. Kámo, to je ostrý tohle. A proč, z jakého důvodu? Chápeš prostě, Vašek, to je ostrý tohle. Ale kamo, my jsme mali niečo povedať, vieš? My sa nás opýtali otázku a teraz, že to je ostrý. Tak kamo... No, tak přešel na kick a tak to je asi jako nejhlavnější důvod za mě. Kdyby si ho porazil 1v1? Určitě. OK. No na CZSK scéně asi takový ty content creatoři jako Varmy a podobně. MG Fitman. Petardy brusky. Využívají děti a to se mi fakt nelíbí. Tady se uvařilo hrozně, kámo. No, já jsem chtěl říct MG Fitmana, protože to není content creator. Okay. Fortniteovej za mě, prostě láká děcka. A ja budem súhlasiť s posledným kontestantom, za mňa tiež Alkan, lebo hej, to práve to správanie, aj tak reakcie s chatom, aj na donaty, ja neviem na čo, to není. OK, to som mi napríklad ani nevedel, že... Kamarát. Alkan. Ja sa verejne ospravedlňujem Alkanovi. Alkan, ja som tak nemyslel. Mali sme klamať. Ja som klamal. Alkan, umieram. Ak toto pozeráš, čo je veľmi malá pravdepodobnosť a šanca. Ale ak to pozeráš, tak sorry. A rád ťa pozerám, máš dobrý content. Pozerám každé jedno video. A tiež čítaj iba donaty. Tyhle lidi jako si říkají na mě, že třeba zeptám, jako proč nesedu, tak řeknu, že jsem jako arrogantní. Že prostě ten první feel je takovej, že... Ty jsi arrogantní? No, takže na některé lidi tak působí. Je to možné. Zajímavé odpovědi, kámo. No ale ty ještě hraješ Fortnite, teďko? Áno, teraz mal som chvíľu prestávku v Chapter 5, asi iba jednu sezónu. Potom som zase začal aktívne hrať a teraz, jak vyšla Chapter 6 a OG, tak som zase začal... Koľko hraješ hodín denne třeba? 6-7. Keď dojem zo školy, tak do noci a tým, že teraz už končí škola tento mesiac, tak mám toho pomenej a mám viacej času na hranie. Jak máš za 5 let, kámo, 40 hodín jenom? Predtým som to tak netryhardil. Predtým som to hrával s kamarátmi len na taký explore / kamarátsky royal a potom to bol neskôr tryhard. Môžete takto povedať, že koľko hráte denne všetci? Ono jako záleží, ale většinou tak těch 6 až 10 hodin. Tak záleží na dni, nějaký den nemám čas vůbec a nějaký dám klidně 10 hodin, takže řekl bych, že průměrně třeba tak 6. No, pro mě záleží na dnu, no, takže pokud hrajeme prostě další den cup, tak od rána vstáváme, dáme 8hodinový warm-up a nějaký skrimy od dny předtím. Kámo. Ty trolíček blázen. No, ten to už převařil, ale to jako... Tak hodně záleží, co mám ten den jako v plánu, jestli jsem s přítelkyní, tak jestli jsem s přítelkyní, tak jsem tak s ní do 8 a pak hraju třeba do 2 do rána, hodně záleží, v kolik ráno stávám. Ale tak když se vezmu průměrně, tak 5-6 hodin denně, no. A hraje taky Fortnite, přítelkyně? Ne, ona to úplně hejtí, úplně to nesnáší. Kámo. A tvůj je to život, ne? Teď musím říkat, že přítelkyně, protože na to se bude koukat, ale víme své. Díky, Zendo. Oblíbený kombo z Braň. Zenda už podľa mňa dostal doma. Vyprask. Zendo už není mezi nami. Klidně jakože, myslím tím... Loadout. Tak na jedničce mám M-ku většinou, nebo prostě nějakou assault rifle, pak mám brokovnici, pak mám movement, pak nějaký healy a pak další movement kvůli tomu, kvůli endgameu prostě. Tam se dost hodí ten movement. Tak za mě pumpa, teďka ještě k tomu na druhém slotu mám SMGčko to nový, které nemá absolutně recoil. Potom ideálně dřív to byla ta katana z nový season, ale bohužel to už nemá movement, nedá se použít, takže teď ty teleporty nový a healy. Tak když to bereme tuhle season, tak určitě nějaký ARko, pak nějakou variaci pumpy, záleží na season samozřejmě, Whitey a shieldy a nějaký movement, který je, když bereme teďka, tak určitě maska. To je jediná hratelná, vzhledem tomu, že můžeme pít jenom půlku, tak Big Shieldy beru místo miníček radši teďka a medkity na zónu a tak. V OGC teďka tak hraju double pumpu a k tomu něco, protože rád vzpomínám na starý časy. A co se týče toho teďka, tak většinou beru nějaký ARko a brokovnici, pak tam mám movement a 2 healy, anebo 2 movement a 1 heal. Tak aktuálna season, to chapter 6, season 1, idem viacej agresívnejší loadout, jak som to zase začal hrať, takže máme pumpu, máme red dotové SMGčko bez recoilu, máme void masku na movement, máme holo ARko na beamy na diaľku a minička.
Kámo, všichni hrajou hrozně, podle mě. Ale každý něco jiného trochu jako. A co hraješ za 2 movementy z Dendo? Tak já teďka hodně hraju s kámošem reloady, tak vždycky beru shockwave a grappler. A nebo pak ty bounce pady, a ty si myslím, že tam už nejsou. Že to odstranili teďka v peči. Když jste kešovali solu nebo v duo? Tak hodně záleží, hlavně jako spíš ty sola, protože mý kámoši většinou byli marný, ale měl jsem jedno fakt dobrý duo a s ním to šlo hrát. Je mi to blbý říkat, ale já mám první cash v creativech 1v1 proti Flikovi, takže tak. Já už nevím, co řekl, kámo. Taky ne. Co řekl to by? Takže má jakoby cash jenom z Wagers, jakože hrál 1v1 proti někomu. A ty jsi mluvil o Flikovi. OK. Chapter 2. Flik je jako fakt jeden z nejlepších hráčů, který už teda jako nehraje, ale byl fakt dobrý, takže... Jako úroveň třeba Benji Fish, jo? Jo. No to může být scam. Já mám nejvíc v triech. Tak já mám i sola, i dua, i tria. Asi sola, Wagery. To by v těch loadoutech, ty loadouty, řekl někdo nějakou jako to? Něco, co tě zaujalo? Hele, vůbec nic. Nebo jsou všichni clean, že? Všichni to řekli jako perfektně. Okay. Po prvním kole jsme vyhodili Dominika. Měl jeden z nejméně hodin, ve volném čase hraje FIFU a celkově na mě působil jako někdo, kdo by neměl být zase tak dobrý, nebo spíš získat tolik peněz, co ten dotyčný tam měl získat. Dalším targetem, koho tady mám poznamenanýho, tak je Jirka je šílený troll. Ať už s Vraxem, co tam řekl, ať už potom, že největší Onyx má v 1v1 a celkově Jirka bude můj jeden z dalších targetů. No tak Dominik Fifový musel bohužel jít, protože 20 let na Fortnite je už moc. V druhém kole si nejsem furt jistý, koho vyhodím. Každopádně, co mi přijde divný teda, že by Jirka číslo 5, mám tady napsaný, vykešoval třeba 200 000 korun z nějakých 1v1 v kreativu proti nejlepšímu kreativ hráči a nevím, co je to zvláštní, že to mám v hledáčku. Jo, Noel, že máš 4000 hodin. Byla jsem jenom já jakoby přeplej, ale přijde mi Kámo, na toto si Vašek strašne potrpel, chat. Že mám tak málo hodín, ale on mi to v kuse opakoval, že to budete vidieť, ale on mi to v kuse hovoril, že to je strašne málo hodín za mňa. 4000 hodin, málo prostě, no. Na to by měl být jeden z nejlepších, takže zatím to vidím takhle. Prvého sme vyhodili Dominika, pri ktorom sme nemali moc informácií, čiže to mohol byť výstrel do tmy, ale zároveň hral 4 roky, iba za 4 roky by musel vyhrať strašne toho moc, alebo nejaký veľký turnaj, aby si nazbieral takéto earnings. Mám z nich pocit všetkých, že sú proste vysoké ranky a nazbierali nejaké peniaze v tej hre. Každopádne, pán Jirka, pri ňom mám napísané, že troll, otáznik, on kopíruje ako keby niekoho z davu, a vydáva sa za niekoho. Snaží se nás bejtit. Vybrali jsme Dominika, já jsem s tím úplně nesouhlasil, ale kluci mě přehlasovali. Teďka další kolo bylo dost těžký, já sám fakt jako nevím, koho mám vybrat a uvědomím, koho vyberu, ale fakt si nejsem jistý, je to fakt těžký, kluci jsou najetí a všichni mají dobrý znalosti. Na Dominikovi sme sa zhodli všetci, hlavne kvôli tomu, že hrá 4 roky a jeho druhá hra bola FIFA, plus má frajerku a robotu, takže si nemyslím, že za tie 4 roky, čo hral, by nazbieral toľko earnings, jak ostatní. No, môj tip v tomto kole bol ako dosť ťažký, ale musím ísť pre Jirku, to je číslo 5. A kvôli tomu, že nemá rád Vraxa, pretože je na kiku, ja ako kick streamer som offended, za mňa to proste prestrelil a ide z kola ven. Myslím si, že ten člověk, který nejvíc trolí, tak většinou je ten, který to není. To znamená, že kdybych na to měl nahlédnout tímhle způsobem, tak by to měl být Jirka. Ale který je můj největší důvod, proč označuji Jirku, je ten, že si nemyslím, že si v 1v1, jak jsi říkal, vykešoval tolik, abys přelčil všechny tady ty účastníky. Takže označuju Jirku. No tak já tady mám 2 černý puntíky u Noela skrz ty hodiny, těch 4000 hodin. Kámo, presne o tom vravím, chat. On úplne išiel na hodiny, ten blázen. Úplne išiel na hodiny. Extrém. No to asi já uchylnej, ale přijde mi, že je to prostě malý počet, ale třeba tě podceňuje jenom. A potom druhý puntík, stejně jako Spike mám u Jirky, protože tady bude někdo, kdo vykešoval nejspíš 100 000 korun z toho Fortniteu a pokud bys to vykešoval v 1v1 proti Benji vyšší úroveň nějakému chlapovi, tak si tady potom na konci pokloním. Možná si něco vydělal z toho, ale 100 000 to snad nebudou, takže taky označuju Jirku. Ty kokos, ja absolútne neviem, popravde. Strašne mi to príde, že ste veľa z vás na hrane a že vás delí možno tak 5%. Každopádne Jirka si myslím, že prevzal na seba rolu niekoho z vás, alebo kopíruje nejakého proste Fortnite hráča a hovorí o tom jaký by o sebe, že proste nejaký tam je strašný podiel. Ešte by som si ho vypočul rád a ja označím z Dendu. Príde mi, že si moc šikovný. Proste, chápeš?
povie toto všetko na Jirku, že neviem, aký troll vydáva sa za niekoho. Označím z Dendu. Kamo, Dominik, čo? Označím z Dendu? Na Jirku práve úplne, vieš, vysypal všetko, čo mal na tom papieri. Ja označím z Dendu. Chudák z Denda nič neurobil. Proste chudák z Denda. Veľa z toho vieš, tú hru žerieš, ale ešte som nejak nepocitil z teba, že si nejak zdominoval možno niečo veľké alebo tak. Je to fakt těžký, ale vybírám furt Noela, protože se mi nelíbila furt odpověď z prvního kola a s tím, že má nahráno 4000 hodin, tak je to fakt málo. Ja som to mohol tu robiť nejaký deal breaker, ale nebude, pretože vybrám Jirku a to tiež zhodujem sa s názorom. To ako, tuto, fúha. Tuto mi padol taký obrovský kameň zo srdca, kamo, z celého tela. Ja som úplne v nervoch, vieš, že ak teraz vybere Nesta mňa a budem sa musieť obhájiť, tak to nič, kamo, by som vypadol už. Kolegov, že v 1v1 toľko cashu podľa mňa nemôžeš. Ešte minusový bod za kick. Samozrejme som tam dal. A to je všetko. Zelená platforma vrací úder. Díkes. Díky, kámo. Díkes. Díky. Znalost Fortnite skinů by mohla porotě napovědět. Uhádnou soutěžící skin, chapter a season, kdy ho vydali. Každý má 2 pokusy, jdeme na to. Tak, Noel, začínáš. Mama čau. Mama čau. Pozeraj, som vo videu, som vo veľkej produkcii, chápeš to? Reagujeme na video. Co si myslíš o tomhle skinu? Som na tom tak, že som ho asi v živote nevidel, ale tematikou by mi sedel na Chapter 2 Season 7. A jméno? Zkus tipnout. Niečo s astronautom to bude, ale naozaj som ho nikdy nevidel. Horizon. Tak Tomáši, co si myslíš o tomhle skinu? Tak vůbec netuším a jméno vůbec nevím, ale mám pocit, že byl z Chapter 3 a season asi někde kolem druhé. Já i v rámci té hry. Teď si nejsem jistý. No však jasné. Zdenda se hlásí? Tohle bude Leviathan, chapter 1, season 4, myslím. Ty kokos. Zdenda ví, ale Zvuky, nepoví. okay, super. Řekl bych, že nějaká trošku starší, možná chapter 3. To jsem vůbec nehrál. Takže jméno jaký? Shogun třeba. OK, a chapter season? Chapter za mě chapter 3, season 3. Chcete někdo zkusit? Podľa mňa to bude ten nový, čo teraz vyšiel. Volá sa Shogun X a Chapter 6 Season 1. Tak chat, tu som sa tak zapálil. Ja som úplne zabudol, že ten nový Shogun má taký ten, viete, ten klobúk. Ten samurajský. Co už, nič. Jasne. Zendo, si ready? To je, myslím, Oris, nebo něco takového, něco v tom smyslu. Je to určitě chapter 1 a season 8. Skoro, ale Oro... Ale bol si Ale tam, ten název jako škrtal si to. Čo? Jaký ste vtipný? A ešte aj inak aj vyzerá jak ty trošku, no. Hej, dobre. Mám nájsť tvoj skin? Toto je Raven a je to Chapter 1 Season 6. No tak skoro je to. A ten je plně známý, tuhle ten skin, ne? Ale dost. Alkan. Tady, to mám, Tak kamo. to je Alkan, nějaký čau. ten Gong nebo něco takového a myslím si, že to je Chapter 1 Season 6. Něco takového. Wukong podtržít, kámo. Pojďme, Vojto. Jo, tohle Vojta si vie. myslím, že je chapter 1. Upřímně jméno nevím, ale vím, že už je to OG docela, bych řekl. Season 7. A jméno? Jméno. Grass Rider. Jméno nevím, ale ten skin je OG, no. Je no, ja si myslím, že sa volá, že Flytrap, kámo, nie? Niečo také. Kámo! Hezky. Ty jsi to řekl? Jo. Ja som povedal Flytrap, kámo. A to si typol? Nie, som vedel, kámo. Hej, no. Digon, to by som tak typol. Kámo, jak googliš pod stolom. No posledný, nie? No, podle mě to bude chapter 1 určitě, season Kámo, 6, 7. reálne nám tam dali také skiny, čo som v živote nevidel. Ako my sme noc predtým, večer predtým sme kúkali, aj s Tomášom, ten vedľa mňa, čo je v tej mikine, čo to je bežovej. Sme si kúkali ešte s jeho kamarátom na Discorde nejaké skiny. Vieš, že najpoužívanejšie skiny, že Nogops a Superhrdinka a neviem, aké proste takéto skiny. A Survička a Aura a neviem čo.
A oni nám tam dajú, kámo, takéto skiny, čo som ja v živote nevidel. Reálne len Ravena poznám, lebo toho hral Artix. Myslím, že Artix ho hral, keď začal hrať Fortnite. Toho som si pamätal jediného. Inak, kámo, úplne random skiny. To je... Kámo, čo je toto za skin, chat? Čo to je za skin? Něco taky, spíš 6. A název bych úplně netyp... Mě dost připadá jako dějepis, takže nějaký dějepisný název. Vašek. Já fakt nevím. Docela dějepisný, no. Stalker. Kámo. Chapter jsem trefil a season jsem říkal 6. Jo. Vojto, jak je možné, že jsi vyhořel v tomhle kole? Ale protože to jsou skiny, které bych nikdy nezapnul. Mám Kámo, přes 200 reálne. skinů, ale tak hraju tak 9 třeba, takže... Okay, tak mám otázku, kterou se může zachránit, tak 3 najdrahšie. Tak asi Renegade Riderka, řekl bych, že Ta je, team už leaderka teraz z ne. PlayStation 4. Ta je, ještě rare. Specu, Season 4. Já si myslím, že hodně vzácný je ten Galaxy skin. Ten moc lidí nemá, to bylo vlastně k tomu, jak vycházel Fortnite na telefon, tak v shope, byl v shope Galaxy, teraz. teď nevím, jestli to byla S21. A hodně rare je ten Nintendo skin, ten co byl ke Switchi, k tomu Fortnite edici. Ještě hodně vzácný skin byl ty Xbox, tam myslím ten Vortex, ten úplně Kámo, to je cool. fialový, ten byl taky vzácný. A pak ještě k tomu... Mám. A ještě ke kontroleru byl Ion, nebo něco v tom smyslu, ten bílej. Mám. A ještě byly vzácný dost i ty PlayStation, ten nějaký bomber taky, to je k PlayStationu. A to předpokládám, že Nest taky má. Kámo. Ten nemám, som bol na Xboxe iba. A nějaký pickaxe, glider? Nějaký vzácnej? Viem, že Marshmallow sa veľmi prerábal a tie original OG sa nikdy nevrátili. Ani ten glider a myslím, že ani ten original pickaxe sa nevrátil, takže možno tie. Je nejaký... Kámo, prostě toto som vôbec nevedel. Respektíve oni mi vyfúkli všetko, chápeš? Prečo začínal Tomáš, keď ja som bol prvý, chápeš? A povedal on Renegadeku. A ja dostanem pickaxe za glider, kamo. Nerozumiem. Pay to win skin, alebo niečo, čo sa používa proste často vo fonku? Boli superhrdinky, nepamätám si aká chapter, ale oni ešte neboli upravené a dali sa dať na obidve farby čierne. A ľudia, ktorí hrali na nižších grafikách, tak ich proste v tieni nevideli. A to im prinašalo výhodu. OK, tak to som inak aj nevedel, prečo. Já mám mega otázku, bro. Rozdělíme vás na dvojice a dáte Dance Battle ve Fonko tancech. Tu, kamo, ja by som to nedával, akože ja osobne, keby som tam stal, ale keď oni chcú. Ale kamo, ja by som dal, ale... Dobre, tak favorite, nakoľko počúvam Weekenda dosť často, tak je Populár od neho. Chat! Ja sa verejne ospravedlňujem všetkým, ktorí pozeráte buď moje video, alebo Original Enterprise video. Hop, chip, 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 chibi, dibi, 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 hop, chip, chip, chip. Já dám úplnou klasičku, co tady podle mě znáte všichni, Floss ještě. OK, kámo. Emotí, který dávám často je Brush Your Shoulders. OK. Celým Taký simple. No, Taký simple, aby sa nestrapnil, vieš? A ja som tam dal, kámo, Populár proste. Ja som tam zatancoval úplnú raketu. To je extra, bracho. Moc emu taky nepoužívám, hlavně hitovou Grady, že jo, ale teď za emotu fakt dobře. Nějak se to jmenuje jak Disco, je to za 800 V-Bucks. Disco Fever, jak to nemohol vedieť? Disco Fever, kámo. Okay. Fakt to má koupený. Kamaráde. Jsme si jako už ujistil, že všichni hrajou. Kámo. Yes? Setupy, na čom hráte? Logitech Pročka Superlightka 2, tá nová, sluchatka Berdynamiky DT 990 a klaveska Apex Pročka. Já mám... Nič z tohto není pravda. Nič z tohto je... Kamo, Rival 3 od SteelSeries, I love your products, please sponsor me. SteelSeries, myška, Rival 3 wireless, táto už má tak 4 roky, kamo. Sluchatka, Arctis Nova jednotky, SteelSeries, ďakujem. A klavesnica Red Dragon K, neviem aké trojčíslie, je to tu zošuchané všetko, už to má tiež veľa rokov. Takáže 30 eurová, 60% na klávesnica, takže ani jedna z tých periférií nemám, kámo. To je úplný odrb, ale bavilo ma to. Mám sluchátka Logitech G Pro, klávesnici mám Wooting a myšku mám Viper V3 Pro.
Tak myš já mám Xtrify M42. Já jsem dřív hrál s Gloriuskou, ale to už mi nesedí. Klávesnici mám HyperX, Alois s červenýma switchema. Co ještě? Sluchátka? HyperX Cloud 2 mám. Nemyslíš, že je nějaký lepší gear? Já nejsem moc zastánce bezdrátových věcí. Nevím, nepřijde mi to, není mi to moc pohodlný. Kamo, bezdrátové veci sú on top, len proste je to nabíjanie. Napríklad táto myška chat je na baterky. Ja mám, no, to nie je platená spolupráca zase, ale pozri sa, Tesla baterky ready, kamo, keby sa vybila, iba vymením baterku, hotovo. Tam jde hlavně o ty switche, víš, že ty máš jakoby pomalý switche, kamo, podle mě, oproti tady chlapům dvou. Když myslíš ale? Tak já mám klávesy Razer Huntsman Mini, pak mám myš Logitech G Pro a sluchátka, jak mám Marshally 5. Já jsem rozsekal ty HyperX, když jsem hrál zrovna Dua s kámoši Reloady, tak prostě jsem měl nerva. A byl matlák. No, to byl můj bratr prostě. No, mám podobnýho kámoše. A co spravil, keď se spýtam? My jsme měli jako 2v2 situaci, že jo, na konci v endgame a prostě hodil mi shockwave a odpálil mě do zóny a prostě mě praskly nervy prostě. To já poznám, já těž mám takého kamaráta. Ne, to já mám takového kamaráta. Já mám takového kamaráta. Tak tohle kolo mě neřeklo absolutně nic. Ten, kdo neměl správně odpovídat, tak odpovídal správně a ty, co neměli progresovat, tak progresli, což je pro mě úplně to nejhorší. Pořád u Noela mám zarámovaných 4000 hodin, což je extrémně málo. Kamo, čo máte s tými hodinami? Inak chat, moje reálne hodiny na Fortnite sú 1700, alebo 1800. 4000, kamo, čo som... Zase já mám život. Nevím prostě koho vyřadit, já nevím prostě. Jsem velice v úzkých, věřím, že nejsem sám. Co mě ale jediný, čeho jsem mohl chytit, byl ten gear, protože se bavím s Fortniteákova a mi nebyl Fortniteák a takhle. Spoustu z těch top tier lidí jsou úchylní na gear a vždycky chtějí mít to nejlepší. A když do EP přišel Benji, tak on přišel s Wootingem a prostě překecával nás na to, že to musíme zkusit na Rapid Trigger. A potom ty další, co nás zmiňovali, Apexku a Huntsman Mini, tak myslím, že už mají taky Rapid Trigger prostě. A chápu, že movement ve Fortnite není tak důležitý, ale Hyper Alloy jsem měl normálně 7 let dozadu, červenou, a to bylo, když jsem hrál LOLko. Na LOLko jsem jí měl. K tomu ta Xtrify na drátu. Ani jakože mi neřekl, že je na Bungie, neřekl, že jí hraje z Bungie. To je jediný, čeho se můžu chytit u Vojty. Přitom Vojta byl super, takže za mě Vojta puntík. Rozhodujem sa v tomto prípade medzi Tomášom a Vojtom, aj keď Noel mi príde, že ak neklamal, tak 4K hodín je dosť málo, ale tak zase môže byť talent. Kamo, Dominik. Vojta mi príde, že je najbližšie z môjho pohľadu k tomu, aby vypadol. Tak kluci nám řekli o svém gearu, s tím já mám takový názor, že si myslím, že to úplně nevypovídá o hráčovi. Ještě se poradím s klukama, protože sám ještě nevím, poslechnu si názory kluků a uvidíme. Vojta mal také slabšie periférie, čo nehovorím, že je nejaká nevýhoda. To jak má to pero za uchom, chat. Jaký myslivec, pozor na ňo. Pretože dá sa s hocičím zahrať, samozrejme aj dobré aj zle. Ale buď Vojta, to není, alebo Noel, pretože Noel tiež spomínal, že hrával buď Sola alebo Vagere, takže tiež si myslím, že Noel poletí. Za mňa to bolo dosť ťažké, kolo so skinmi nenapovedalo veľa, ale musím niekoho vyhodiť, takže za mňa to bude Noel. Pretože na výhodzov už bol predtým. Za tie hodiny, ako môžeš aj klamať, síce nemusí byť pravda, ale ja ti verím. Tak ale to Nesta nevychytal, lebo keby som chcel klamať, že ja ich chcem oklamať, ja by som mohol povedať 10 000, 11 000, vieš, že nemám život a každý deň to drtím jak blázen. Ale som povedal 4 000, čo je také reálne číslo, vieš, popri škole a kamarátoch a tak, nemôžeš mať toľko hodín. Takže plus tie Vagere a Sola, nemyslíš, že zas toľko. A to ma tiež chytilo, ale že počkajte, bude otázka taká, že som bol... To by si mohl nahrať, takže čisto iba kvôli tomu idem prostě. Já vyberu taky Noela, i když uhád hodně skinů, dokonce i reflex test se mu povedl dobře, vlastně nejlíp, tak furt měl málo informací, který mi úplně neseděli, takže já vybírám Noela. Ja tuto nebudem súhlasiť s chalanmi, pretože Noel mi príde, že zabodoval vo veľa veciach. V tomto prípade som sa rozhodoval medzi Tomášom a Vojtom. Nesta, kamo, Dominik, milujem ťa. Ty si úplný frajer, Dominik. Predtým z Dendu, ale mi príde, že comebackol, takže vyberám Vojtu, ale je to len kvôli tomu gearu. Kámo, a viem, že to nič nemusí meniť, kablovačky, nekablovačky, kľudne môžeš byť najlepší s kablami, ale musel sa kvôli ničemu rozhodnúť, chápeš? Já mám u dvou chlapů teďko puntík, což je Noel už dlouho z té hodiny. A teďko Vojta měl clean run a ten gear mě, kámo, nahlodal hrozně, že to je moje... Chat, myslíte si, že keby som povedal viacej hodín, že by som dostal tam
Respektíve, že by ma nevoutovali, lebo mám pocit, že len kvôli tým hodinám ma voutovali. Dobre, nestapoval aj tie vagere, čo je pravda, lebo cez tie vagere sa nedá zarobiť toľko, ako na klasických kapoch. Ale chápeš, že hodiny ma zapalili? Jakoby zase úchylka, obhajoval si kable a nezmínil si ani třeba bungee. Nevím, kamo, jsem z toho totálně zmatený. Takže já to udělám zajímavý a dám to na Vojtu, ať to je 2-2, pokud počítám správně. A musí vybrat ty, kámo. Noel byl pro mě taky na vyhazov, ale poslední kolo, ať už skinny, ať už prostě všechno, co jsme se doptávali, tak mám u něho 3+ a ještě jako 5, že odpověděl dobře, což je nejvíc. Nevím, jestli tam stavit na těch Spike, ďakujem. Ďakujem, že si mi veril. 4000 hodinách nebo ne, protože to je to, co ti jako nehraje do karet a 40 hodin je prostě za mě fakt málo. Ja som ich teraz úplne deadsteroval, chat. Ja som úplne na toho Spikea kúkal, že... Tak som na neho pozeral, chat. Ste veľa spomínali tie hodiny, ale možno som to možno nepovedal, ale prvé sezóny, čo som hral v OG a... Povedal som to, chat. A kapitola 2, jak som bol ešte mladší, tak som sa tomu tak často nevenoval, viac som sa venoval teda tej škole a viac sme to hrali s kamarátmi kvôli srande. Keď pridali napríklad robotov, tých broodgunnerov, to som si strašne užíval, to sme len tak pre srandu hrali, my sme hrali veci kreatívy. A vtedy ten tryhard úplne neprichádzal akože na vedomie a neskôr som to začal tryhard. Kamo, no ja som bol v takom strese som bol. Preto som mal oveľa menej hodín ako ostatní. A rovnou si začal cashovat prostě rakety. Áno, neskôr to tak bolo. Vojta? Když jste se zaměřili hodně na ten setup teda, tak bungee mám. Jste se ptali hlavně na periférie, tak to jsem jako neřekl, ale bungee mám. Okay. Mám třeba 240 Hz monitor, 4060, ale prostě jsem zastánce kabelových periférií. Jak máš podložku? Valorant podložku asi 1,20 m má, mám hodně malou sensku hraju. Jaký byl první cup, ve kterém jste cash? Frosty Frenzy. Asi Victory Cupy, čo boli, ale neskôr. Ale to boli, ja som totiž to hral dlho tie... Asi to nebyl hrát pěť, kámo. Podle mě tě nachytal. Dlho boli tie, viem, tie boli neskôr, ale boli aj dlhšie, ale ja som hrával kopu tých Vagerov, takže... Ty jsi říkal, že to hraješ teda 4 roky. Profesionálně? Bolo to 5 rokov a profesionálne možno 3. A můžu se tě zeptat, od kdy jsou Victory Cupy? To nevím. To je takový ten... Chat. Ale učitel, který prostě nechce, aby se zeptal, víš co? On celou dobu mlčí, pak ti dá otázku a konec. Tak s tím, že jsem se ho zeptal, jak dlouho to hraje profesionálně a tím, že jsem se ho zeptal, od kdy jsou ty kapy, tak to prostě už to nevychází. Časově to tam nevychází. Ale ten typek sam stojí, tak chce, aby jsme určili někoho jiného. To je ten koncept toho videa. Jo, ale podle mne ne. Ale tak zase zeptal jsem se ho, jaký jsou hráči v Enterprise a nevěděl. To prostě víš, jakoby. Lebo ja som začal Enterprise pozerať neskôr, jak to joinol Dominik, lebo Dominika som pozerával na Twitchi predtým. A jak prišiel na Enterprise, tak som začal viacej tomu Enterpriseu venovať, potom neskôr aj Nesta prišiel, som veľa EP shoty, zrazy a tak. Takže ja som začal Enterprise neskôr sledovať, za to som nevedel tých prohráčov starších. To mi ho líto vyhodit, ale vyhodit. Aj mne je líto, kámo. Úplně to na to, vole. Aj mne je líto, to bylo emotivní, kámo. Já se cítím fakt špatně. Úplne som ich emočne, kamo, vyšťavil. Úplne teraz, vieš, smutný sú. I když se nám to říká s těžkým srdcem, ale jako porota jsme se teda shodli, že vyhazujeme Noela. No, díky moc. Sorry. GG, kámo. Kámo, respekt. Promiň. Díky moc. Ten, kdo nejvíc Chat. Toľko za Enterprise video, no. Bohužiaľ. Cashoval přece musí znát mapu i po slepu. 5 kol, 30 sekund timer. Uhádnou hráči, kde se na mapě nachází. Teď poznáme, kdo je ten pravej nerd. Tak. Teď to sem. A, to bylo zavřené. Tak tohle absolutně neznám, kámo, to jsem v životě neviděl. Jo, toto je... Stred mapy, kámo. Tady.
OK. No. 8 metrov. Prvá sezóna, ježiš, to bolo ono, kámo. Nevadí, blahoželáme. Ďakujem, mama, ďakujem. Tam som padal. To bolo ono, kámo. To hledá, ne? Juj, tady někdo lendil, kámo. To má naskákaný. Ježiši Maria, 4. sezónka, poď mi. Ja, ďank. Pěkně, kámo. Kamarád, jak lín. 2 metre, kámo. Opa, no tak toto... To je těžké. Inak chat, oceňme, prosím vás, žaldové boty, teda Tomášové boty. Nahodil Lidl boty. Aj Lili pozdravuje? Pozdravujem. Ahoj. Lidl boty dal. Toto je ťažké, no. Tak celkom, kámo. Klikni někde. OK. Kolik? 1631. To je ďalšia štvorka. Môžeš, To už mám jet, jo? Jo. Nějaký nepřihodné. Flaška, kamo. Vím, kde to je, ale pamatuju si to trošku z jiný season, jak tady bylo zasněžený. Podľa mňa si trafil. Jo, tady podle mě to je. Yes. Jakos. No, tak to je ono. Ty vole. Kamaráde meter. Toto by som vedela ja, chat, to je úplne primitívne, kamo. Mapy by som dala ja. Ďalšia 500-ka? A jako Mike Myška by taky našel všechno. Tam byly ty preteky, nie? Já si vždycky zleknu, kámo. Cením, že on jako už maximalizuje, víš co, že prostě úplně už jako ví a už jde jenom na, aby to bylo na metr přesně. A on ví, že ani nemusí kliknout to make guess, on to nechá tam položený. Nemůžeš být tam botlight. To je halus. Ty vole. Nemůžeš být botlight, kámo. Dobrý mal, jakoby dobrý roll. Čo ti dáva? Já jsem už takový v chatě, kámo. Ty vole. Kámo, klidně si jde na čas, kámo. Nemůžeš spěchat, můžeš trfovat ty milimetry už posledně, protože pak budou rozhodovat jako to skore, víš jak? Jo, já to chápu. Jo, já to chápu. No, radíme, nikdo z nás není na objady. What? Už to dalo 0? Protože to na druhou stranu, on to tam měl, ale... Chapter 2 season 5. To s tebou udělá. Najdlhšia kámo sezóna. OK. Proč mi spikuješ? Jak mi sklikuju? Jo, teď zase. Já to trolím. Mám stres. Já to trolím. Tak jsem já musím zvyky, kámo. Zvedni ho, kámo. To jsem nevěděl, kámo, to je. Já mám otázku ohledně parťáků. Zdenda teda uváděl, že hrál solo a kešoval v solu, ale Tomáš a Vojta říkali duo a trio, tak jestli mě můžete říct vaše teammatey, s kým hráváte, případně s kým jste kešnuli. Ze začátku jsem vlastně hrával s Ondrej Mikuška. který mě do Fortniteu tak nějak dostal. Čau Ondrej, nazdar. Tady úplně říkat nebudu, protože já si myslím, že to by věděl možná. Tak řekni. No, já bych to nechtěl říkat, protože podle mě to by věděl. Potkal ses někdy v turnaji proti Tobimu? Já si myslím, že jo, nebo jako takhle, podle mě jako přímo, že bychom proti sobě fightili, ne, ale byli jsme spolu v turnaji. Chápu, ok. A Vojto? Tak to trio, se kterým jsem já cashnul, tak já jsem cashnul s Mírou, jestli víš Onyx Míra. Takže Něco mi to podle říká, mě no. S Mírou. A s Jacobem, to je Slovák, ale. OK. To jsem cashnul, to Frosty Frenzy. A kolik byl ten cash tady z tohohle turnaje? 300 každý, takže 1200. A Zdenda vlastně ty hráváš cash, máš jenom vyloženě ze sola. Cashnul jsem sola a mám i pár cashů jako menší s Duem, to je můj jako felák, s kterým jsme už jako hrávali od malička, jako když jsme ještě byli, když mi bylo třeba 10, jemu bylo 11. Jaký je váš největší úspěch ve Fortniteu? Tak nevím, jestli je to globálně jako největší úspěch, ale pro mě 100% nejvíc znamenají Dreamhacky. Že jsi dostal na Dreamhack. A cashnul jsem tam. Jaký rok? 22 v Dánsku. To se pohybuje jakoby už $1000, right? Oj. Takže ty jsi byl na lance, přímo tam. Ano, na lance. Pro mě největší úspěch asi, když jsem kvalnul všechny solo Victory Cash Cupy a všechny Zero Build Victory Cash Cupy, ve kterých jsem vlastně za sebou vždycky cashnul ve všech. Ty maximálně, kolik můžeš vykešovat z Victory Cupu, je $300. $300 za 3 výhry, jsou tam 3 hry, no. Maximálně $3000, tím pádem viděl. Tu sa, si pamätám, no však vidíte, tu sa zapadl z Když Dendo. vyhráš 2 hry, tak to tu třetí určitě nestíháš, takže jakože maximálně tak ty 2 kila, jakože. Větší turnaj. Ty Frosty Frenzy, kdy jsem vlastně za ty 2 dny byly 4, ty turnaje, já jsem cashnul 3 z nich a kvalnul jsem taky 2 Elite Cupy. Takže Lanka nič, iba online. OK.
tak můj největší úspěch bylo ve Chapter 2 Season 4, což bylo, že jsme se s bandou kámošů kvalnuli do semifinals na FNCS, tam se to bohužel pokazili. Takže největší cash si měl jaký? Z toho FNCS jsem měl, teďka fakt nechci kecat, asi 200 jako euro čistýho a fakt nechci kecat. Já se nejsem jistý teďka. To jste nám tady basically řekli, kdo z vás je nejúspěšnější e-sportově. Jestli to chápu správně. Nebo jste mohli lhát samozřejmě, že jo? Keby si mal vrátit čas, čo by si zmenil přes svoje kariéry Fortniteu? Asi určitě bych začal dřív fokusovat jakoby Fortnite, protože jsem to docela dost dlouho hrál jakoby jenom tak, že for fun. Jako pro zábavu, no, for fun. Já bych řekl, Kamo, a toto, jemu to zjedli a mne to nezjedli, chat? Jemu to zjedli a mne to nezjedli? Že for fun? Však som tiež povedal, že for fun, za to mám toľko málo hodín. Dobré, dobré. Mi povolí hrát World Cup Qualifiers. Nedovolila ti? Ne, bohužel. V tolika letech se musí jít spinkat už, no. Určitě první věc, abych zase hrál zpátky s mým duem, teďka už na to vůbec nemá čas, našel si přítelkyni, prostě pantofla klasický. A abych líp investoval ty peníze, protože jak jsem byl ještě, byl mi 14-15, jak jsem prostě prvně cashnul. 14-15 a Čavo má 16. Trepis, ja viem, že to budeš pozerať. Trepis, ja viem, že to budeš pozerať. 14-15 si prvýkrát cashnul a že by si chcel lepšie peniaze a máš 16. Ty. Nejslabší v rámci gesování map byli vlastně Tomáš a Zdenda, ale Vojta 2467 skóre je insane, trefil vlastně 5 z 5. Na druhou stranu Tomáš dal extrémní comeback s Dreamhackem a s tím, co říkal, a vlastně tak nějak si představuju finálovou dvojici. Tomáš versus Vojta a Zdenda s Kulaven. Tak v kole před finálem ohledně GeoGuessru jsme viděli, že všichni chlapi Fortnite mají hodně nahraný. A Vojta byl úplně clean, ten dal 5 z 5, 2500. Vidíš, že vlastne som chat bol vo štvrťfinále. Pozor, pozor, bolo nás tam 6 a ja som bol vo štvrťfinále. Jaká Skoro, takže respekt. Co mi napovědělo, je otázka na největší úspěchy, kdy jsem čekal, že dropnou absolutní Oppenheimera všichni. A jediný, kdo si troufl říct něco většího, než jsou Victory Cupy, byl Tomáš s tím Dreamhackem. Je možný, že lžou všichni tři, ale každý řekl úplně něco jiného, než co udělal. Každopádně já jim věřím a tím pádem matematicky mi vychází, že Tomáš by měl být ten největší boss tady a Zdenda je takovej hodně ve stresu. Přijde mi, že kdyby měl hrát full turnaje velký, tak by tu ten stres nemusel mít, nevím, takže asi za mě do top 2 nepostoupí Zdenda z Hoodu. Ja som podľa mňa v živote nezmenil toľko názor počas tohto videa. Najprv som chcel vyhodiť Vojtu, teraz mu fandím, myslím si, že ten GeoGuessr slavil super. Potom prišiel Tomáš a zrazu začal dropovať, že vyhral Dánsko, nejaký Dreamhack, že proste tam a hlavne Adam. Adam, ty budeš pozerať, ty to budeš aj editovať asi. Že prečo Astatora není fokusnutý? Či to mne sa zdá? Takého tajomného teammatea, ktorý je prosím nadúsený a neviem čo všetko. Je to zaujímavé, som z toho aj začínam byť nadšený, by som povedal. Každopádne to je unlucky pre nášho najmladšieho účastníka. Mi príde, že vo veľa situáciách panikári extrémne. Čiže môj pick na vyhodenie je Zdenda. Zdenda bol v strese jak blázen. Člověk, co je nejlepší ve Fortniteu z tady těch 6 lidí, tak myslím si, že už byl vyřazený, protože jsme neměli dostatek informací, takže teď už kluci jenom možná lžou a snaží se to uhrát, ale nevěřím tam bohužel ani jednomu. Tomáš zmienil Dreamhack, Lanku, kde fakt sú tie prize pooly fakt veľké v tisícoch eurách. Tiež veľa cashov vravel, že tam má tie turnaje, že cashov zo 4 3-krát, takže si myslím, že Vojta je tiež na tom dobre, no Zdenda z týchto troch chalanov asi najmenej, takže Zdenda pôjde von a bude nás čakať 1v1 vo Fortnite. Už tady máme připravený setup pro 2 finalisty, tak začneme od Spajka. Spajku, můžeš? Já jsem si zhruba v půlce toho 4. kola škrtl Zdendu a zatím si budu stát, tím pádem já určuju Zdendu. Já skrz ten GeoGuessr, tak jsem viděl, že teda všichni jste najetý a víte toho hodně. Hodně mě překvapil Vojta, který měl 5 z 5. Že respekt. Co ale nějak mi to jakoby nepomohlo v tom rozhodování se. Každopádně potom otázka na ty úspěchy, na ty eventy. Jste říkali ty Victory Cupy a Zdenda mi taky přišel víc jakoby pod stresem, pod tlakem, že pokud by byl víc Zdenda zahranej, bol tak najviac možná, pod tlakom, asi aj ja. Takže jsem taky si zakroužkoval Zdendu teďko. Tak v mojom prípade ja som bol najviac confused počas tohto videa. S tým, že Zdendu som chcel vyhodiť v druhom kole, myslím. Potom som od toho išiel naspäť, lebo mi prišiel, že dosť vedel. Ale furt mi vrtalo v hlave tie loptičky test, že sa extrémne klepal.
A potom pri tom Geogestri znova strašne mi prišiel, že panikaril. Ja si myslím, že to je aj dôvod, prečo označujem Zden. Tak já bych chtěl začít Geogestrem, protože tam Vojta to jako ten to fakt zabil, to se mi moc líbilo. Ale když jsme se začali bavit o turnajích, tak tam se mi nelíbila ani jedna odpověď a hlavně se mi nelíbila odpověď z Dendy. Pokud se nemýlím, tak v Chapter 2 Season 2, pokud se zkvalifikoval do heatu nebo do FNCSK, tak jsi tam nemohl vydělat $200. Takže si myslím, že si tam lhal a tím právě volím tebe. No ja už nič nezmením, každopádne ja súhlasím teraz s Tobím. Zdendo, ty si asi pripadám mi, že si najmenej zarobil. takže Nesta zhodnotil. Díky moc, Zdendo. Nesta zhodnotil. Kde jinde si poměřit síly než v 1v1. BO7, finálový zápas. Komu fandíš? Pokud si došel až sem a stále nemáš like a odběr, měl by se na nad sebou Enterprise, zamyslet. chat. Finále čeká, Odber na jdeme Enterprise. na to. A viete, kde ešte odber? Dávajte odber na toto video, aby ste nezmeškali viac takýchto úžasných videí. Ideme ďalej. Máme tady finále, kde po mý levé straně sedí Tomáš, po pravý sedí Vojta. Hraje se formát BO7. Kamo, ale to je boty. Prečo má proste on little boty, kámo? To čo je? Ping-pong. Myslím si, že to bude hodně rychlý, tak můžeme jít na to. Kluci, začněte. OK, začali jsme 90kama. Tady jsme začali 4-partovou vilou. To jsme už jde teďka. Ja už by som bol na... Kluci hrajou bohužel bez zvuku, nevadí, ale vůbec. Aha, Ale. Za 70. Tam nejsou vizuální indikátory? Počkej. Oni mají vyplíty, jo? To je pěkný. Ale pozor. A potkaj se, nebo? Opa. Opa, GG. Co bys na to říkáš na tady Vojtův edit? Hele, koukám na Vojtu takových 10 sekund a zatím docela v pohodě. Trošku tam jde vidět nervozita. Pěkná kouna. A mu takeuje ty stěny furt. Vojta první kolo. To bylo clean. Jak se cítíš po prvním kole, jak se cítíš? Ale zatím úplně v klidu. Jako moc nejsem v klidu. Jseš nervózní. Jsem nervózní. Nemám rád, že někdo stojí za mnou, ale tak. Chápu. This is problems maybes. Nebo za hodně. This is big problem. 120. This is big problem. Hezky 2-0. Kamo, Vojta si tam z něho robí absolutní edit Jak kurz. se cítíš? Úplně v klidu. Úplně v klidu? Kdybych to svetil, tak se možná cítím fakt jako... Můžeme? A proč to nesvětíš? Nemám důvod a hlavně na téhle klávesnici nevím, jestli znamená něco jako svet, protože... A počkej, já nechápu, proč nemáš důvod. Takže bych měl důvod, takže mám si tady dokazovat, že jsem někdo? Oj. Tak on už dokázal Dreamhackem, že jo? Tomáš je úplne clueless, chat. Opa! Počkaj. Pěkný. Mám rád vyrovnaný zápasy. Počkaj. Proč furt dělat tu nuli dole, kámo, a nechávat tě být nahoře? Problém takhle držet prostě koncentraci, to je, abych postavil tuhle budovu a můžu spát. Unavený, jako Kolik to máme? 3-1? 3-1, že? Opa. GG. Tak, máme tu finále tohto súboja 1v1, kde víťazom je Vojta v pomere 4-1. Gratulujeme. Veľmi dobrá robota. Tak a nás čaká posledné finálové rozhodnutie, kde musíme sa my rozhodnúť, kdo z týchto dvoch bude víťaz. Já spíš zeptal kluku, jak se cítili při té 1v1, nebo případně proč Tomáš, ty jsi zrovna prohrál a proč třeba z Vojta z jeho pohledu vyhrál? Tak je tam spoustu faktorů, já jsem to nějak nehrotil. Já jsem si šel prostě tak nějak jako zahrát, rozcvičit se a neměl jsem úplně jako díl, na který jsem zvyklý. A neměl jsem své nastavení úplně celý, ale nešel jsem to nějak hrotit. Šel jsem si prostě zahrát a nějak jsem to nesvětil. A Vojta? Tak 1v1 mě moc nebavila upřímně. Tady kolega jenom overbuildil, to by mu normální hře došlo matro za 2 minuty. Takže nerealistický fight, moc nevypovídající, ale za mě to jako v pohodě. Zajímavý point, mě nenapadlo. Já jsem viděl váš gameplay s tím, že
Tomáši, ty jakoby neovládáš vůbec stavění, to je jedna věc. Vojta to ovládá Pozor. trošku líp, ale myslím si, že jste nevyhráli vlastně. No chat, ja by som úplne dostal rozbité. Od Vojty a Tomáša by som asi dal. Vůbec žádný cash, žádný turnaj. Co? Tak to byl Oppenheimer, kámo. Žádný cash, žádný turnaj. Čo povedal? Ale myslím si, že jste nevyhráli vlastně vůbec žádný cash, žádný turnaj. Co? Tak to byl Oppenheimer, kámo. GG. To jsem nečekal, Já si například to nemyslím, ale tak to... Já si myslím, že jste cashnuli oba, určitě něco. Jsme se ptali, tak Tomáš měl toho tajného duo. No tak teraz musíš povedz. Nemůžete říct, nemůžete. Třeba já nevím, třeba jste cashnuli, já jenom říkám můj názor, tak bych být tebou řekl to duo. Už má nervy. Nemůžu říct. Ne, podle mě jeho ten wildcard je to, že prostě... Jo, hraje na to, že prostě má někoho, že má někoho, kdo je silný, ale neexistuje ten člověk. A můžu se zeptat ještě jednou, od kdy hraješ? Plně od začátku. Já jsem hrál ještě Safeco, když... Takže jsi hrál třeba World Cup. No právě ne, jsem říkal, že mi to mamka zakázala, já jsem ještě nemohl. Mě bylo... Po Chapter 2 to si hrál? Chapter 2 jsem hrál. Tak, máme tu záver videa, kde si konečne odhalíme toho, kdo z týchto chalanov zarobil najviac z Fortniteu. Chat, najviac zaujímavá časť celého videa. Poďme asi spoločne si povedať, kto hlasuje za koho. Medzi finálovou dvojkou Tomášom a Vojtom som rozhodol, že najväčší earnings má za mňa Vojta. Presvedčila ma o tom asi tá 1v1, pretože Tomáš, aj keď viem, že nemal gear a nemal proste všetko, čo má doma, tak nepredvedol taký extra výkon. Tak já vybírám Vojtu, ale myslím si, že to vlastně není ani jeden z nich. Ale musím vybrat Vojtu, protože hrál líp prostě. Šlo to vidět na gameplay nejvíc. Tak v mojom prípade sa tiež asi budem opakovať tou chalanou, ale nemyslím si, že to bude kvôli tomu gameplayu, lebo si myslím, že mohlo záležať na veľa faktorov a hlavne Tomáš nemusel hrať vôbec naplno. Vojta mi príde, že je dravý a že to chcel proste urvať a fandím mu, tak volím Vojtu. Já gameplayově v 1v1 se taky fandím Vojtovi, každopádně jsem mužství a když jsem se zeptal z očí do očí na ty úspěchy, tak to byl jenom od jednoho řečený velký event Lanka turnaj Dreamhack, takže já stále věřím Tomášovi, že by to mohl být on. Za mě prostě jako Vojta byl o hodně lepší, ať už mechanicky, pohybově, dravostí. Jaká to, že hudba, Tomáš jako samozřejmě řekl, že mu to je vlastně jakoby jedno a že si den tak jako rozpinká, tak pořád byl v 1v1 vlastně o výhru a kvůli tomu dávám Vojtu. Poprosíme Vojtu, aby vystúpil a povedal nám jeho zárobky z Fortnite. Takže... Toto bude strašné. Tak my sme mali všetci tie kukly. Teplo tam bolo, to by ste neverili, jak tam bolo teplo v tom štúdiu. Tamto za nami, to biele, čo svieti, to je ledka, to je obrazovka veľká. No ma na chrbát pekne hrialo. To bol extrém. A teraz to, no, však pozerajte. Jsem cashnul přesně vůbec nic. Já vím, kde jsi, kámo. To je Kerotix, co dělá prostě Valoranťák. Je to tak, je to tak. To je halus, kámo. Ne. Kámo. Ne. Je to fakt Dominik, kámo. Ne, kámo. Jo, jsem to já. Jsem Tropex a mám cca 18 000 earnings. Ty kámo. Vyhodili prvého. Takže chat, došli sme ku koncu, a vlastne ešte dopozeráme tých 5 minút, ale tu na naša vážená porota v zložení Spike, Vašek, Dominik, Toby a Nesta vyhodili typka, ktorého mali hadať ako prvého. Enjoy the rest. Tak to je disaster. Kámo. Kámo, my sme sa ho mohli popýtať na také veci a on sedel vzadu. Kámo, FIFA. FIFA to pokazila. A fakt nehráš nič iné? Však ja som pozeral na Twitchi, kámo, Tropex Fenoni. Jo. No jasně. Já jsem čekal, že ty mi uhodneš právě. Jako já jsem... On celou dobu říkal, že to není on, tady není ten týpek. Tak som Noel a v earnings mám presne úplne nič. Asi Zipák. Nezarobil, som Zipák a nič som nezarobil z Fortniteu. Jako vydělal jsem něco, ale bylo to fakt hodně dávno. Byly to nějaký úplně random cash cupy, jedny z těch prvních, co byly. Fortnite nehraje už 4-5 let možná. Těba poznám. Jirka, ty vole, já jsem ho vyčuchal. Já jsem Toby, alias Ziky, víc hraju Valorant než Fortnite, ale Fortnite občas zapnu a dřív jsem hrával Wagers a byl jsem Creative Warrior. No já jsem Tenda, hraju Fortnite, teďka spíš převážně lolko. Earnings mám úplně nic, nikdy se mi nepoštěstilo.
Chápete, chat, že z nás tam nikto okrem Tropexa a Tomáša nemal earnings proste. Ja som v živote nezarobil nič z Fortnite. Tropex 18 000 eur, prosím pekne, alebo dolárov, myslím. Bolo to niečo podtesne, ale tak zaokrúhne 18 000. Tomáš, že vraj zarobil niečo, neviem, koľko je na tom pravdy. A my ostatní nič proste. My suchotí z Fortniteu, no. Jo, bohužel, nebo naštěstí, nevím. A to je všechno. Kamo, ale vieš, že Halužek nás domotali, že som si myslel, že každý z nich Yes. A ja som myslel, no. Čaute, moje meno je... Četík! Moja chvíľka slavy vo videu. Noel vo Fortnite, respektíve skoro všade. Vystupujem pod prezývkou That Noel. Na Fortnite mám v realite len 1400 hodín. Začal som hrať od sezóny 8, chapter 1, ale vždy som bol viacej hobby hráč ako profesionál. Robil som to hlavne pre tú zábavu s kamarátmi. Od Skrky YouTube, já jsem Denda, moje přezdívka je Trepis, je mi 16 let. Na Fortniteu mám necelých 1500 hodin plus minus. Takže ahoj, já jsem Vojta, vystupuji pod přezdívkou Kerotix a Fortnite spíš streamuju na twitch.tv/Kerotix, než že bych ho hrál nějak profesionálně. Tady Toby, a.k.a. Jirka. Hraju Fortnite od chapter teda 1, season 4. Mám teda nějaký earnings, ale to jenom wagers, to vše. Takže čau, já jsem Tomáš, přezdívku si říkám Žalda, ve Fortniteu Zaldisek a 4 roky už Fortnite nehraju. Takže čaute, já jsem Dominik Wagner, přezdívkou Tropex, je mi 20. Já jsem byl ten, koho dneska hádali, bohužel jsem vypadl jako první. Fortnite hraju 4 roky, celkově jsem si přesto vydělal okolo 18 000 $. Ja viem strašne dobre klamať, tak uveriteľne, nemám pri tom žiadne prejavy, že by som sa triasol alebo niečo. Takže som si veril, len si trebalo veriť s klamaním a možno pri výbave povedať to najlepšie, čo je. A pri hodinách som sa už bál, povedal som 4000, čo nakoniec asi vyšlo na zmar, lebo to je že vraj málo. Jediná moje taktika byla lhát a doufal jsem, že mi to vyjde a v rámci možností došlo, ale to by mě na konci jako prokoukl. No akože to by aj mňa úplne prekúkol. To by mňa prekúkol jak blázen. To je kapy som nevedel, to som vôbec nevedel. Tak já jsem do toho nastupoval s tím, že vím, že nemám žádný earnings, že jo, takže jsem lhal v podstatě jenom v těch turnajích, jinak jsem říkal celou dobu pravdu. Taktika moc nebyla. Hej, on sa volá Wagner. On sa volá Dominik Wagner, Tropex. Pozri si ho na YouTube, on podľa mňa ešte bude mať nejaké záznamy alebo niečo. Kamo, zase na jaké veci myslíš, Ondrej? Na jaké veci zase myslíš, ty kár? Byla, chtěl jsem to tak spíš prostě freestyle a to se bohužel nepovedlo, takže nevadí. Snažil jsem se, udělal jsem si předtím, než jsem sem kajal, takovej drobnej research. Snažil jsem se působit co nejvíc sebevědomě u těch lží a zároveň se vcítit do role jiných profesionálních hráčů. No, já jsem chtěl jít full pravdu, doufal jsem, že to vyjde. Nevyšlo to hned v prvním kole, jak jsem říkal. Kamo, chcel ísť full pravdu a nevyšlo, no. Bolo to podľa mňa tých 4000 hodín, to bol hlavný faktor, vlastne to by ma už mal od začiatku na základe tých hodín. Reálne, hej. Toho, že som nevedel uhadnúť e-sports, z Reálne, Enterprise žiadneho profesionála. Tak to hlavně byl ten Toby, když jsem řekl, že jsem ve semifinals vydělal jenom 200 €, což je blbost, když tam každý se odnesl asi 1000. Hele, já si myslím, že to bylo kvůli tomu, že jsem tam dělal ty svoje zvláštní mimiky a tak dále rukama a to se nejspíš klukům nevědělo a poznali mě. Myslím si to, že jsem to asi až moc trolil v těch 1v1, protože jsem slyšel, jak Spike vedle mě říkal, že se snaží ten, kdo je reálně pro oklamaty, aby si myslel, že je špatný, tak jsem to začal víc trolit a možná to, že jsem odpověděl tak krpatě v těch turnajích. Za to, že jsem hrál FIFU. Očividně musím hrát všechny Battle Royale hry. Vyhrát to nejvíc peněz. Jediná asi taková, no, že čím víc, tím líp. Tak já bych chtěl hlavně dát shoutout mojí mamce, která mi zaplatila cestu a všem klukům, co tady byli i po rotě, bylo to skvělý a hlavně díky Enterprise za to, že jsem se mohl tohle zúčastnit. Guys, shoutout Enterprise, díky moc za video. Chci poděkovat Enterprise a všem lidem tady z produkce, včetně influencerů. Užil jsem si super den, je to skvělý zážitek. Všichni nabíhejte na Instagramy a YouTube Enterprise, dávejte follows, subscribes, likes. A jedinému, komu bych chtěl poděkovat, je Huty, který mě pomohl mi ke všemu, čemu jsem dostal a celému Enterprise za to, že mě pozvali a takhle, bylo to super. Sice jsem si to moc neužil, když jsem seděl, ale jsem rád za zkušenost. Tak já moc děkuji Enterprise za příležitost tady v tomhle videu a streameři za mě byli úplně super a to je úplně všechno. V tomhle díle jsme bohužel jako porota zklamali a Dominika jsme vyhodili jako prvního, Ja neviem ani, čo som chat fakt ja neviem, čo som povedal. Ja som tam musel poďakovať
Asi som zabudol poďakovať Enterpriseu. Ale Enterprise, videl som, že ste dali like na storku, ak ste tu boli, alebo pozeráte záznam, alebo video, alebo niečo. Ďakujem vám krásne, že som mohol byť vo videu. Pre mňa to je veľká česť a taký, neviem, proste si to strašne vážim. Takže ďakujem Enterprise. Je úplně to nejhorší, co se mohlo stát. Ale na druhou stranu velký respekt všem, kteří jste vlastně byli součástí celého toho dílu. Díky samozřejmě Nutrendu s jejíma novýma produktama Game Changer a vy jako účastníci, kteří vyhráváte. Díky. Čau. Já jsem to věděl celou dobu, brácho. Víš proč? Já totiž Trupexe jako znám, já jsem s ním párkrát hrál. A ty víš, jak vypadá Aero? No právě nevěděl jsem, jak vypadá úplně, ale já jsem ho poznal kvůli tetování. Jo. No, chat. To by sme mali. Pardon, zlakol som sa, ale zaka. Chat, to by sme mali na reakciu na video. Ja vám ďakujem, že ste dopozerali video až do konca. Keď nechcete zmeškať žiadne takéto video, či už reakcie, gaming, alebo hocičo iné. Nezabudnite dať odber, dajte like, odber so zvončekom, nech nevymeškáte žiadne iné video a teším sa na vás na budúce. Vidíme sa. Čaute. To by sme mali chat a Adam, náš moderátor, tu na to bude asi strihať, bude z toho videjko. Takže